50 pravá, jedna. A 100 brzda. Levá 5-6. Brzdíme do levý 5-6. Do pravý 4-5 tyč. 30 levá 4-5. 40 brzda levá 5-6 tyč. 30 pravá 4 tyč. 40 pravá 5. Tyč rozbalí a je lepší. 40 brzda pravá 5-6 horší tyč. 10 levá 5 tyč. 40 levá 3 kat. 30 pravá 4-5. 10 pravá 4 tyč. A 10 pravá 4 tyč. 40 levá 5 tyč, dopraví 3. Dopraví 3, 50 levá 2. 10 pravá 3. 50 levá 3 přes horizont. A levá 5-6 kat. 30 brzda levá 5-6 kat. To je ono a hned dopravá 6 tyč. 20 levá 3 kat, dopraví 2. 40 levou 4-5 kat, delší. 40 brzda levá 7, odboď za balík. A levá 7, odboď za balík. 40 levá 4, dopraví 3 přes horizont. 10 horizont do levý 1. 10 horizont, 30 pravá 2. 80 levá 4 je delší. Je delší. 50 brzda na horizont, 20 pravá 6 kat. 20 levá 4-5. 150 pravá 1 a 150 pro brzdy. Levá 4-5 tyč. Pravá 1 a 150 pro brzdy. Levá 4-5. A je tam tyč. 50 horizont 40 brzda pravá 5-6 tyč. Teď je pravá 5-6 tyč. 40 levá 2 a 30 brzda popravu levá 7 odboč tyč. Je do levý 5. 50 levá 3. Olej. 40 pro brzdy, pravá 5 delší, tyč utáhne. Utáhne ještě a dopraví 5-6 na konci kat. Dopraví 5-6 na konci kat. 30, levá 5, brzda levá 5-6, horší kolej, tyč. 40, pravá 4-5, dlouhá kat. A full, 50, horizont, 30, horizont pro brzdy, 20, brzda levá 5-6, kolej, tyč. Kolej, tyč, 30, brzda pravá 6 kat. 5-6 horší. 20 pravá 5-6 na horizont. 20 pravá 5-6 kat kolej. 20 brzda levá 8 tyč díl. Levá 8 tyč a díl. 40 pravá 5 a brzdí utáhne 6. A brzdíme do pravý 6. Utáhne 6. 50 je pravá 3. 50, pravá, 4-5, dlouhá, kat málo, možná full. Dlouhá, kat málo, možná full, 50, horizont full středem. 50 pro brzy, levá, 4-5, utahne 5 a je dlouhá, tady je ten asfalt, Bobe, jo? 4-5, utahne 5, dlouhá, furt je dlouhá, Bobe. 30, levá 5, horší tyč. Horší tyč 30 a brzda klouže, levá 6, klouže, je dopraví 1. Levá 6, klouže. A je dopraví 1, 20 brzda, pravá 6, pravá 6, dopraví 4, utahne 5, dlouhá na horizont, doleví 5-6 a doleví 5-6, kat kolej, to je ona. 50 pravá 4, přes horizont, do bacha, pravá 4, pro brzdy kolej, utahne 5-6, utahne 5-6, kat na horizont, ještě utahne 5-6, kat na horizont, 30, horizont full středem, 20, horizont full středem, 40, brzda kolej, na horizont, hned pravá 5 tyč, hned pravá 5 tyč, 100 brzda a 10 brzda klouže levá, 10, levá 10 je na ruční, ano, úplně v klidu. Je do levý 2 na horizont, 10, pravá 4-5 kat, do levý 4 kat, málo pro brzdy, 10 brzda, horizont do pravý 5-6 kat, 50, pravá 4-5, možná kat, 50, levá 3, 50, to je ono. To je on, vole. Bacha, teďka už pomalu, jo. Jedem. Já vím, ale nemůžeš dolevej, jo, Bobe, mysle na to. Tohle bude pravá, 3-4 dolevý, 3-4, kat málo zůstaň. 40, bacha brzda na horizont, 10 brzda pravá, 5-6 přes horizont, horší. Dopraví 4, 30 levá 2 přes vypadá horizont. To, že to je jenom kuma, pro brzdy a levá 9, bacha, levá 9. Je úzká a klouže, je dopraví 6, kat. 10 pravá 7, je do levý 5-6,
30 brzda, pravá 6 kat na horizont, pravá 6 kat na horizont, 70, levá 4 kat málo, je do pravý 5 přes horizont, kat pro brzy a 20 brzda, pravá 5-6, pravá 5-6 je na horizont, kat málo kolej, je do levý 4 delší přes horizont, 30, levá 4 kat málo, do levejch bacha, ano, levá 4 kat málo, 10, pravá 5 kat málo. 20 brzda, levá 5-6, mám to, levá 5-6, 40 pravá, 4-5 tyč, pravá 4-5 tyč, 50, pravá 4-5, dlouhá moc díl, 30, levá 4 kat málo. A levá kat. A pravá 4, přes horizont 50 brzda, levou 3-4 klouže, 32 brzda v koleji, pravá 5-6 tyč, pravá 5-6 tyč. A 40 brzda, levá 3, 10 pravá 9, odboč. 50, levá 4, 5, zůstaň kat málo. Na ní bacha, 50. Pravá 5, tyč. Pravá 5, tyč, volant máš dobře. 30, levou 2, vypust. 50 brzda, levá 5, 6, tyč, lepší. Levá 5, 6, tyč, lepší. 50, pravou 2, vypust. 50, pravá 4, 5, zůstaň. 30, levá 5, horší tyč, zůstaň. 30, pravá 5, kat, dlouhá moc, je dlouhá moc. A je na ZMK, bacha na ní. Je ZMK do pravý 2 na horizont. Do levý 2. 50, brzda na hlavní, levá 3, 20, brzda ZMK, levá 6, bacha na levou 6. A odbočíme. Zůstaň, do pravý 5, 6, zůstaň. 50, levá 5, 6, dlouhá, až za kapličku. Až za kapličku. 40 brzda, pravá 6 utahne 7-8. Bacha na ní, pravá 6 utahne 7-8. Zvuk na píču. 10 horizont popravu, do levý 5-6 tyč, do pravý 5 kat, do levý 4 vypust, probrzdí na ZMK, do levý 5-6 kat, probrzdí a do levý 5-6 kat. 10 je pravá 6 tyč ZMK, pravá 6 tyč ZMK, 30, levá 1 až na horizont, 30 pravá 4 přes horizont full, kat a rozbalí. 100 levá 1, 100 rovnej na břízu, a brzda po levu, pravá 5, horší, delší a tyč. Tady? Teď je ona, pravá 5, horší, delší, tyč. Je do levý 5, ZMK a možná kat. Může klouzat a možná kat 30. Je levá 3, do pravý 5. Do pravý 5, kat. Na horizont hop po levu. Na horizont hop 20, pravá 2. 50, brzda na horizont, do levý 5, delší. Levá 5 je delší. Do pravý 4, kat a vypust. 40, pravá 5, tyč, je do levý 3 kat, přes horizont zůstaň, 30, pravá 4, tyč, 50, levá 2, 3, přes horizont zůstaň, kope, 50, pravá 4, tyč, zůstaň, do levý 4, 5, díl, tyč, do pravý 2, do levý 2, přes horizont, 50, pravá 4, přes horizont, tyč, 100 rovnej na značku pro brzdi, 10, levá 5, úzká. Levá 5 je úzká, 10 horizont, 40 je pravá 5, 80. Levá 5 je díl. Levá 5 díl, 40 levá 4, 30. Pravou 4 pro brzdy zůstaň, 10 brzda retardér, levá 5, pravá 6. Zabalí. Do levý 5, 50 brzda po levu a pravá 8 je zabalí. 100 a brzda po levu, pravá 8 zabalí. 80 brzda, pravá 4-5, probrzdí 30 brzda, levá 8, zabalík na šoto. Probrzdí a 30 brzda, levá 8, zabalík na šoto. 50 probrzdí po pravu, levá 6. 50 brzda po levu, pravá 6. 20, pravá 2 přes horizont. 70 brzda po pravu, levá 6 je zabalík. Levá 6 je zabalík, 30 levá 4-5 voda. 20 pravá 4, 40, brzda do cíle 10, levá 7. A brzda do cíle 10, levá 7. Dobrý. Ty vole,